co jsme museli udělat pro to, abychom vermikomposter získali? No, já nic moc, já jsem jenom přinesla tu nabídku dětem a děti sami se rozhodli, že do toho půjdou, že o něj stojí. Nám paní učitelka dá žížavý deník a jako střídáme se po třídách. Zapisujeme, jak se mají, co jsme jí dali jíst, kolik jsme je dali jíst. Život se žíželem je docela veselý. Určitě práci s vermikompostérem můžeme využít napříč téměř všemi předměty, chemie, přírodověda a podobně, kde můžeme zkoumat žížaly i v českém jazyce, v literární výchově můžeme vymýšlet básničky o žíželách a podobně.